Ahoj prokrafťáci, s váma Julie a dnes bych vám ráda ukázala náš jeden z nejvíce očekávanějších produktů, který se konečně vrátil. Je to elektrický šrotovník na obilí PCM 3550. Má výkon 1000 W, je vhodný pro obilí a kukuřici. Má 19 000 otáček za minutu, mele rychle a efektivně. Při jemném mlétí zvládne 50 až 80 kg za hodinu, při hrubém mlétí 120 až 250 kg za hodinu v závislosti na mlété plodině. Dále tu najdeme 4 sita s velikostí frakcí 2, 3, 4, 6 a 8. Tady máme to pátý a samozřejmě návod. Abychom uvedli šrotovník do provozu, musíme udělat pár jednoduchých pohybů. Postavíme jej na kbelík a upevníme spojemi. První, druhá, třetí. Kbelík má objem 25 litrů a je vybaven 2 praktickými madly, jak pro přinášení, tak pro vysypání. Víko je kovové, spony taky jsou kovové. Ovládání je velmi jednoduché. Jen 2 tlačítka, zapnout a vypnout. Obojí je chráněno silikonovým krytem. Další výhodou našeho šrotovníku je plastová nádoba. Kov se snadno poškrabe nebo začne rezivět. Díky této konstrukci je výrazně menší prášnost při práci. Nemusíte tedy mít větranou místnost, odpracujete, počkáte, až prach sedne a můžete pokračovat. Potřebujete jinou frakci mletí? Stačí vyměnit sito. No a pro snadnou výměnu sita tady máme klíček. Tak to vypadá nůž v šrotovníku. Máme tu kukuřici, pšenici a ječmen. Sito je 4. Začneme pšenici. Otevřeme, podíváme se, jak to dopadlo. Pokračujeme s ječmenem. Zapneme. Podle mě pro drůbež naprosto ideální. Tak to vypadá nadrcený ječmen. A nakonec kukuřice. Tím jsou naše testy u konce. Podívejme se na výsledek z kukuřicí. Krásně nadrceno. A to je pro dnešek všechno. Pokud si chcete pořídit tento šrotovník, najdete odkaz pod videem. Líbilo se vám to? Nezapomeňte dát nám like, napište nám do komentáře, pokud máte nějaké další dotazy. Nezapomeňte sledovat náš kanál a mějte se. Ahoj.